já jsem Smite a já vás vítám u druhého dílu miniher a dneska si zahrajem Bed Wars. Stojím tady, protože vám chci přečíst pravidla. Takže o co jde? Ve hře Bed Wars máte za úkol zničit protivníkovou postel, která jsou na jejich ostrově a poté celý tým vyvraždit tým, který zůstane naživu jako poslední vyhrává. Ve hře se věci nekraftí, ale kupují za bronze, iron nebo gold, který se spawnuje na mapě. U vesničana si můžete za tyto itemy koupit bloky, zbraně a další vykutávky. Takže mám taky skin. Když hrajete Counter-Strike, se vám to samo nainstaluje, takže je to fakt drsnej. Tak se teda dáme do toho. Doufám, že to dlouho nebude trvat. Nebo... Jo, budu zelený. Aspoň něco. Vidíte, ten, kdo má Steve, tak je takový. Kdybyste věděli. Ale já mám originální, takže mám tady tento hezký skin. Aleluja. Ne, kecám, mám ho originální. Jo, jsme 4, ne. Smajte naučit počítat 3. Tady jsou plní, nic. Takže budou asi blue proti green. A se ještě jeden připojí do green a jsme full. Takže za 6 sekund to začíná. Zatím tu nehraju s nikým, budu asi hrát určitě s kamarády. A nevím s kým ještě. Možná ještě s někým, ale vážně nevím. Takže za 3 sekundy to začíná. Doufám, že to bude nějaká dobrá mapa. A doufám, že tam hlavně budou vesničani. Šupat sem. A vidíte, když máte bronz, tak toto jsou jakoby zbraně. Je to úplně super texture pack. Potom ještě tu mám víc, když dáte resource pack, tady máme tyto dva. Ty můžu dát klidně v dalším díle, jestli byste chtěli. Nevím. Tak, stačí. Ale oni mi vidí, že mám bronz. Takže, co jste nástroje? Co jsem to chtěl? Bloky. Je to doma rád pistolet, tak doporučuji tento texture pack. Ale bude to hodně těžké se teda vyhrát s těma modrýma. Chtěl jsem být modrý, ale už to bylo plné, takže nic. Doufám, že to vyhrám, no. Chtěl bych to vyhrát. Napište mi do komentářů, co bych měl zlepšit. Mikrofon mi ještě... Nahrávám to hned potom, takže mikrofon mi teda nepřišel. Tak, ještě kus nám chybí. Tak. Ale já si to dám asi default. Proč to ten vůz zapaluje? Ach jo, takže tady máme iron. Iron. Tak máme další bronz, teď já si udělám brnění, základní brnění. A to je fakt 3, no nic, rád ten budu komentovat. Takže, tady, ale asi si dám Fightful, takže pak jestli vám to bude vadit, jako v dalším díle. Asi. To není ani tak jako je to texture pack, ale neberu tu jako pořádný jakoby místa texture pack, tak to jo, tyto dva. Můžu stáhnout ještě další, co byste chtěli, tak to je mazec. Kolik stojí tady? 1, takže tak. Já si tady ještě koupím bloky, protože, a jasně, se chci dostat na zlato. Zlato. To je nejlepší v tom Bed Wars, no. Tak ho jako nikdo nestaví, jenom já, jo. OK. Tyjo, žlutý má 1, červený 2, tak já asi půjdu po žlutých. Hned, aby jsme měli škrku. Co kdyby jsme si ji nevšimali, tak oni by se vyzbrojili dost, vám řeknu. Oni nemusí správně chodit ani do prostředka, protože se jim to tam spawnuje.
v nějakých mapách se jim to spawnuje samo, takže tady nevím, proč chodím do prostředka, když tady myslím ani není. Ale mám nápad, co málo koho napadne. Světečku do green. Ne, proč do green? Světečku seká. To, co tam tak dlouho dělá, by mě zajímalo. Ježíš, to jsou... Dívejte, tady jak máte... To tak si můžete vzít. A nevím, co to je. Voda, to je vodička. Určitě jsem toto. Protože je to zadarmo, ale toto nechce, takže je pryč. A já se vrátím, protože mám za prvé hlad. Se mi to sekalo. Hlad a nemám žádné bloky a tam bude teďka úplně plno ironu a zlata a bronzu. Tak už nemůžu sprintovat, to je špatně, Hoří nám dům. Nevím proč mi dali tento, když tam máte. Bronz. Nic nezná. Piv pav. Tak, Makarena. Nevím, co bych vám říkal ještě, ale to je úplně hezký skin. Líbil se mi úplně parádně, tak jsem si ho dal, proč ne? A já si koupím to jídlo, protože nebavíme jenom... Kde jídlo? Tu je jídlo. Je to trošku nezvyk, no. 1 iron, kolik stojí? Myslím, že 3, že? Ano. Já si trošku zesilím zvuky, kdyby vám to nevadilo, aspoň na 5. Tak, najím se ještě jednou a tady si to naberem. Nevím, jestli to mám stříhat. Nevím. Se ještě podívám. Když tak budem... Je to jenom na vás, musíte ale napsat, já to nevím. Tak. Doufám, že to bylo hrozný díl s tím. Skywarsem. Nástroje, co já jsem to chtěl bloky a půjdem do nich asi. Oni se tu všichni cpou. A na mě nezbyly bloky. A já bych šel na ty žluté. A žluté jsou naproti nám, asi, jo. Hele, zelení jsme nejvíc, takže máme výhodu. A modří jsou jenom... Nebo k červeným? Ne. Žlutí si ani udělali cestu. Žlutý, teda jeden, já jenom. Tak našel na červené. A já jdu na... Tak já jim zapalím asi... Ne, to by byla blbost. Musíme tajně. Ježiši. Ale jestli toto udělá asfalt, tak je to... Wow. Tak to udělali vážně dobře. To by mě teda upřímně napadlo. Gold. Iron. OK. Takže já si hned udělám... Obestavět postel. Musí ještě udělat. Doufám, že to udělali. I když jsem to mohl udělat já. Tak, já si dám tady 2 irony. Kolik stojí? 3 na druhý, takže ještě 1 iron. Tak se tu trošku na to. Ale já chci 3. ten. Iron, ať nečekáme ho,
Tak, jo, máme 3 a 2 goldy, tak to je paráda. Lahnout si na záda. Tak, já... Druhý nejlepší ten. Mám 2 ty, kolik stojí? 7 a luk myslím stojí 3 plus sheep, takže 4 goldy, že ano. Ano. Takže já to půjdu ještě jednou zkusit. Zkusit za... teď se mi těžko seká. Doufám, že až ten přívez to nebude sekat. Tak. Jsem si nějak rozpovídal trošku. To tu zase něco dělal. Koho to je head? Zase kvalitně jsem si nekoupil jídlo, tak to je paráda. No a krumpáčí. Teď se ho nenachytám. Jsme tajně, ať nás nevidí. Provizorní schody. Nesekej se. Defi! Buď je mrtvý, nebo jsem slepý a... Jo, zničil jsem postel. Ale zajímalo by mě, kde ten chlap jako je. Nic. Ty vole, to je věcí. 5 goldů. 5 goldů, naschle. Jestli mě teďka zabije. Já chytnu taky rage z toho došit. Jo? Já se musím. Hodím do prdele. Běž, věř, dokážeš. Ne! Tak to je vrtí. Ještě chytnu a jsem mrtvej. Zavřu. A teď jestli mi někdo se středůkem, tak jsem mrtvý. Jo, Tak teď jsme měli sakra štěstí a teď máme šanci na výhru, vám říkám. Tak co, také lagy já nesnaším, ale vůbec. A kolik, ale mým by to nemělo být. Jako trošku jo, ale i s serverem. Já jsem jeden? What the... Oni zničili naši postel. Nenapadne hodně. Tak pojď, goldy 5. Goldy 5 a co tu máme? To je nejlepší. Hajda! Mám šanci na výhru. Je to jen žlutý a já. Určitě jídlo. Jídlo, jinak jsem do toho lezu. Jídlo. Jdeme. Kolik toho budu mít? Jo, Petty Pillow Team. Aha. A udělám si, že jsem jako trošku ten červený. Jakože... toho borce mi je líto. Já nemám luk, takže já se najím. Ale zajímalo by, kde je ten? Co je to? Potion Heals, takže to je na regeneraci, takže já bych to vypil. Pium. A tady možná budou goldy.
Co tu goldy? OMG. Co to je? Slime ball? What the fuck? Bronze, gold. Gold. Takže yes, můžeme si koupit luk. Tak to je paráda, jestli toto vyhrajeme, tak jsme vážně a vážně borci. Luk mám, takže to úplně paráda, tu srovnám lištu. A já jsem připraven a můžeme jít na něho. Teď hlavně nezasmatkovat. Jsem zvědav, kde je kdo. Myslíte, že je ve svém? Uvidíme, zkusíme. Já se zkusím tam jít podívat, ale strašně se bojím. Mám. Tam je. Nevadí, aspoň... nevadí. Aspoň 2 místo a to bude asi tak všechno, jsme v tady tomto bedvazu. Ano, v bedvazu stihli a v tomto díle. Doufám, že se vám toto videjko líbilo. Pokud jo, zanechte like, odběr a čau čau.